Městská policie Praha, prosím. Dobrý den, jenom na vás velkou prosbu. Já bych ulice Kutilová a u té se nachází Bela a nějaká paní se teď rozhodla, že ji celou posprejuje z boku. Tohle je Bela, dobrá, posílám tam hned lípku, jo? Dobrý, tak. Máte u sebe nějaké spreje fixy nebo něco podobného? No, spreje fixy. Vůbec ne? Vůbec nic? Já ona, jo. No. Nic jiného tam nemáte, jo. Tohle jste to okresla. Proč jste to udělala? Nevím, aby to bylo lepší. Aby to bylo lepší? No. Víte, čeho jste se dopustil? No, trestného činu? Vlastně. Ano, to není sranda. No a proč na to malujete? No to už tam bylo namalováno, tak jsem to zakryla takhle. Teď to není zakrytý. No, tak já vím, že to není zakrytý. Já nemám tam co být. Takže označujem, že je tam navíc. Nechápu, co jste označila. Takže čím vším jste tady malovala? Touhle tuškou, čím dál? Tou akrylovou barvou? No. A čím ještě? A rtěnkou? Rtěnkou, kde rtěnkou? No tady ty tubky. Ty tubky. To je ono, jo. Tímhle ctím, jo. Jo, teď jste podezřela ze spáchání trestného činu podle paragrafu 228 odstavec 2. Jestli jako se sprejem dělalo, jo? Čímkoliv, to nejedná se o spreje, tam jakýkoliv malování.